Takže jak už jsem psal, při zvednutí telefonního sluchátka a vytočení jakéhokoliv čísla, telefon nereaguje, číslo nelze vytočit. Teprve po vhození mince se nám zmizí tohleto návěstí a můžeme vytáčet telefonní číslo. Takže mince se hází do horní části. A vidíme, že nám zmizelo návěstí. Pokud zavěsíme, tak mince propadne do vratné misky. Takže si telefonní autat můžeme otevřít. Bohužel to není originál zámek. A vidíme mechaniku telefonního automatu. Host pro mince, jak jsem říkal, je nahoře. Ve skříni automatu je malý otvor, kudy mince propadne a spadne do mechaniky telefonního automatu. Mince potom propadne kontrolním zařízením mechanickým a na váhu mincí, která je tady. Pokud do přístroje hodíme minci, aniž bychom zvedli sluchátko, tak nám propadne přímo do pokladničky. Takže to můžeme vyzkoušet. Slyšíte ten zvuk a je tam. Takže se podíváme, jak funguje mechanika telefonního automatu. Takže zvedeme sluchátko a přes pozdějovač a zpomalovač bude sepnut kontakt. Tím se nám nastavila mechanika do určité polohy. A pokud hodíme minci otvorem pro mince, ta nám propadne přes kontrolní zařízení mechanické a spadne na váhu. Takže nám spadla na váhu minci. Tím pádem se sepnul kontakt. Mohli bychom vytáčet telefonní číslo. A ještě se nám návěstí posunulo nahoru, čímž není vidět v okénku. Pokud je obsazeno nebo nechceme uskutečnit hovor, při zavěšení nám mince propadne do tohle kanálu a potom do vratné misky. Můžeme vyzkoušet. Tarifikaci můžeme nasimulovat, takže zvedeme sluchátko, vhodíme vinci, co nám spadne na váhu, jakoby se vytočí čísla, uskutečníme hovor. Na váze mincí nebo u váhy mincí je zadu elektromagnet a způsobem, který jsem vypisoval, když přijde impuls, elektromagnet přitáhne tohleto ramenko a mince propadne do pokladničky. Tím pádem se nám překlopí váha a v okénku se nám objeví hoďte minci. Způsob výběru pokladničky jsem popisoval. Zde máme dveře, kde tady chybí zámek. Pokud otevřeme dveře pokladničky, tenhle ten čep nám odblokuje mechaniku uvnitř. Tento otvor se zaslepí a jde uvolnit pouze pomocí otevřené pokladničky. Zde máme mechaniku toho uzávěru. Takže tady je pružina, už sice nemám zapojenou, aby to zůstalo stále otevřené.
ale pokud teda nasimulujeme, takže vidíte, že pokladnička se nám uzavřela a v žádným případě nejde otevřít. Musí se ručně odblokovat. A takovým způsobem je schránka zase, no, prázdná schránka vrácena do držáku pokladničky a uzamčeno. Takže ještě něco málo z té mechaniky, jak se to všechno pohybuje. Takže zde máme číselnici, o tom snad někdy příště konkrétněji. Takže když vytlačíme číslo, vidíte, jak to funguje. Pokud vyvednu sluchátko, můžeme se ještě podívat. Jinak jsem se také zmiňoval o externím zvonku, kde jsou svorky pro připojení linky a tyhle ty dvě zkratované, pokud se to přemostění odstraní, tak zde lze připojit zvonek.